Vážení přátelé, děkuji vám všem, kteří jste se tady začali scházet už kolem 17. hodiny. Hrozně si toho vážíme tady na naší Reflex Stage. Já se jmenuji Veronika Bednářová, pracuji v Reflexu. Rozhovor s Česmírem z Kresraka tým. Česmíre, ahoj. Ahoj, zdravím všechny, děkuji, že jste přišli si nás poslechnout. Hmm. Rozhovor s Čestmírem jsme si domluvili někdy v dubnu, květnu, kdy jsme tady plánovali takovou malou podedici našich rozhovorů na Reflex Stage, která se jmenuje Reflex Reflexu a zahájela ji jako úplně první debatu Kateřina Karlecová s Martinem Batkovským ve středu v brzkém odpoledni. Čestmír je pro nás, pro všechny, myslím, velice zajímavý, inspirativní v tom, že k nám přišel z Infa.cz v 3. září 2023, zhruba za měsíc a kousek, oslaví páté výročí jeho vlajková loď Prostor X, kterou máte šanci každý den, každý pracovní den výdat na webu Reflexu i jinde. Čest mě taky dva roky pracuje jako jeden z moderátorů Prasklubu na frekvenci 1, což je takový 15-minutový formát tří bloků, který možná také asi znáte, když jezdíte v autě. A od, ro, od říj, začátku října roku 2022, ani ne celý rok, má svůj vlastní autorský podcast, který se jmenuje prostě Čestmír. Je to člověk, se kterým se věřte nebo ne, strašně hezky povídá. Čestný vítej. Tak to si řekla moc hezky. <laughs> Děkuju. Česmíre, než jsi se stal novinářem, což nebyla plánovaná cesta, řekl ti tohle někdy někdo, řekl ti nějaký kamarád, hele, s tebou se hezky povídá, cítím se s tebou dobře, bezpečně, baví mě, jak posloucháš? Já myslím, že ne. Já myslím, že mě nedocenil. Já jsem první. No, nevím, nevím. Možná že, možná, že se to spíš tak jako vyvinulo až později. Že jsem možná takový nebyl v, v mládí. Až během a, té práce novinářské se to, to jo. naučil. Já myslím, že jo. Já myslím, že tak jako člověk asi k tomu musí mít nějakou jako základní afinitu, nebo nechci říct talent, protože to jako nevím vlastně. Ale, ale myslím si, že je to vlastně spojení dvou věcí nějaký, nějaký empatie a podobných vlastností, které třeba člověk má a nenutně je používá. A pak nějakých um, věcí zvenku, které to prostě nějak jako dají dohromady a, a, pak se to třeba někam posune. No, což je to, myslím, že to, co se stalo mně, ať, ať už pracovní nebo životní zkušenosti, které mě někam posunuly a, a, tam jsem teď. Já jsem včera viděla na jedné z, tady z těch stagí Kalesov Ostrava takové krátké ukázky z toho Melting Pod Voices a tam byl ne, takový jeden vědec, který říkal, že ne, nadarmo máme dvě uši a jenom jednu pusu, aby jsme víc poslouchali a míň mluvili. A to mně právě přijde, že děláš, že ty, ty hosty opravdu posloucháš a to, co oni řeknou, tak na to ty vlastně navazuješ. Děláš to vědomě? Určitě. Tohle je věc, kterou, která se v nějakém jakoby, feedbacku, který dostávám, často zmiňuje a já jsem za to rád, byť to není něco, co bych dělal vědomně. To je spíš něco, co dělám přirozeně, myslím. že je to taková, a Musel jsem se k tomu trošku dopracovat. Myslím si, že tím, jak jsem, jak si zmínila, dělám to pět let, ale nedělám to celou dobu úplně stejně. Ten, to řemeslo se mi nějakým způsobem zlepšuje, posouvá, nevím, snažím se, snažím se o to. A, a myslím si, že se spíš postupně dostávám a vlastně i sám to cítím teď poslední dobou, kam se to vlastně posunulo, že si tak nějak jakoby uvědomuju, že jako dokážu třeba v těch rozhovorech nějak působit. Sám to vlastně vnímám, což je což je pro mě, zajímavé. je pro mě zajímavý. No je to pro mě důležité. jako vlastně jsem, já už jsem to někde, někde, říkal, že jako nejlepší rozhovor pro mě je, když položím první otázku a pak prostě odložím papír s otázkama. Ideálně. Protože to často, to často fakt vzniknou, a ne, ne, nejde to s každým, nejde to s politikama třeba, jo? Ale, ale když jde to s, některýma osobnostma a pak ty rozhovory bývají docela výjimečný, no, z mojí zkušenosti. Ale že tak... to můžete klidně jít někam trošku jinam, ale je to možná cenější než ten tvůj původní plán. No přesně tak, přesně tak. Samozřejmě, že, že je důležité mít přípravu, je důležité udělat tohle všechno, aby člověk věděl, o čem mluví, aby člověk dokázal reagovat pohotově na ty věci, aby člověk znal kontext, okolnosti a tak dále, protože to všechno musíš furt znát. Ale jako nebát se třeba to odvést někam jinam, což mi mimo jiné dovoluje i ten, Vlastně de facto od začátku mi to dovoloval ten formát na reflexu toho prostoru, který, který nebyl nutně svázaný jako nějakým tématem nebo něčím. Rozumíš, že já jsem si vlastně ty rozhovory mohl dělat skoro, jak jsem chtěl, což jako mi dalo velkou svobodu a, a pak mi to umožnilo i prostě na, na tom nějak pracovat. No prošel jakoby pár novinářskýma štacema předtím, že byl si na několika různých pozicích na 24 od editorsko-dramaturgický až potom a tak dále, a tak dále, na DVTV. Pak si přišel vlastně do Infa CZ, usídlil se jakoby u nás. Byl ten reflex pro tebe, když jsi třeba vyrůstal v táboře něčím důležitý, četl si ho, ovlivnil tě nějak? No my jsme ho četli doma, moji rodiče ho četli a tak vlastně já jsem se k němu dostal, můj otec ho četl pravidelně a, a já jsem mu taky četl pravidelně, já si, já, na to jsem si nedávno vzpomněl, když jsem se nějak jako někde bavil s Bohoušem Pečinkou, že vlastně já si pamatuju, jak jsem jeho četl v Reflexu a vlastně jsem vyhledával jeho články někdy, když mi bylo třeba 20 let, a, tak mi bylo těch 18, 17 a, a vlastně mi přišlo jako absurdní a, a vlastně do, do jisté míry vlastně je to skvělý, že, že, jsem, jako, nechci jít na jeho úrovni, protože nejsem, ale jako vlastně vedle něj do jistý míry v tom, v tom médiu, že to je vlastně jako zajímavé. Když vidět se, když člověk otočí tu stránku, protože já tam mám teď článku z, stránku s prostorem remix, tak uh, je to vlastně vtipný. Jako, jo. Ale, ale no, jako byl pro mě docela důležitý. Musím říct, tak, že kulturní... Že dohnal bohouše. I přesně tak, možná předehnal, ale když se podívám zpětně, tak musím říct, že kulturní servis, který tam byl, ta kulturní dvoustrana, myslím, že to bývalo. Šesti. Šesti, ale, ale tak jako dobře. To je pohodě už je to dám. Já, já vím, že ty to musíš vědět. Tak ta pro mě byla hodně důležitá, že vlastně jsem se tam, že jsem ji jednu dobu používal jako nějaký zdroj informací a, a cenil jsem ji, ale stejně ta cesta vlastně byla jako zajímavá, když jsi studoval práva. Chtěl jsi, ve tři, ještě ve 23 si chtěl jezdit s kamionem. Je to, na tu cest, je to ta cesta, která tě na tom lákala, nebo ten cíl? Já bych neřekl, že jsem chtěl ve 23 jezdit s kamionem. Ono to spíš, ono to spíš bylo tak, že já jsem studoval ty práva, to je pravda, ale ty práva mě moc nebavily. Já jsem tehdy pracoval v advokáce jako takový předkoncipient, jako takový jako asistent a to mě taky moc nebavilo. No. Takže jsem vlastně moc nevěděl, co a jak. A tehdy jsem, jako ne, že bych chtěl jezdit s kamionem, ale vlastně jsem reálně zvažoval potenciálně třeba alternativu jako kariéry, té, kterou zmiňuješ, a, a, vlastně ta jasnost, řekněme, nebo ta narýsovanost toho je něco, co... Nevím, jestli mě to lákalo, možná to bylo spíš úplná kravina, ale, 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 jo, jo, zvažoval jsem to tédy. Já, já možná udělám pro vás malinkou odbočku rozhovor s Jaroslavem Duškem na Hero Hero, když už Česmír to naznačil je hodinu a 14 minut a asi 45 sekund. Ty první dvě třetiny jsou vlastně ni, ne ničím výjimečné, omlouvám se, ale je to prostě takový běžný, zajímavý rozhovor o jeho práci až teprve v té druhé třetině, kdy ty se ptáš na souvislost s covidem a toho, co se dělo s jeho vztahem k rouškám a tak dále, tak vlastně ten rozhovor nabíde na intenzitě takového určitého jakoby monologického trošku formátu Jaroslava Duška a pak se dostaneme k té inkriminované kolik minutě, která nebo, no, reálně to je víc, ale jasně. No. Několika minutám, o kterých se budeme asi, asi za chviličku bavit. Ale člověk, kterýmu nestačí 20, 30, ani 40 minut k rozhovoru, a já tomu rozumím, a chce přes hodinu od toho rozhovoru něco chce, chce najít v tom člověku nějakou perličku na dně, nějaký přesah nebo. Co je, co je zatím? No, mně se líbí, že čekáš, že zatím je něco daleko hlubšího. To, to se mi vlastně líbí, že máš tuhle tu, jako, tenhle, to tak tenhle optimismus. Uh, jako, sam, samozřejmě, že člověk ty rozhovory dělá s, s nějakým záměrem a s nějakým cílem a vybírá si lidi, u kterých ví, že mají potenciál uh, ten přesah mít. Perličku na dně, to je možná příliš, ale, ale zároveň prostě snažím se, aby ty věci byly prostě jako zajímavé. Ideálně od začátku do konce, nebo někdy teda jedna třetina, jak se říkala, ale byť já si myslím, že ten rozhovor je zajímavější i předtím. Ale já, já jsem tam měl spoustu hostů, kteří vlastně jako, jako dokázali to, co co já od toho formátu, nevím, jestli chci, ale co, co mi přijde, že, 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 mu jako sluší a že vlastně proto to do jistý míry dělám. Ne všichni, protože to asi ani, ani nejde a ona ta, ta, dramaturgie je v tomhle vlastně dost složitá, protože ty, ty, lidi, který já si tam beru, tak oni zároveň často v uh, takhle dlouhých formátech třeba nebyli. Takže já úplně nevím, jak budou reagovat, jak, jak prostě se v tom budou cedit. Ne všichni, někteří samozřejmě jo, a pak je to jasný a často v tom zafungují dobře. Ale uh, já, jako kdybych to měl nějak pojmenovat, tak bych to asi neuměl. Ale, ale jde, spí jde spíš o nějaký princip, no. Tak ty děláš pětkrát týdně Reflex prostor X. To jsme na nějakých 200, kolika přes 200 rozhovorech ročně. Spíš Nebo čtyřikrát, no, no, no. ale pořád je to, to jsou nějaké dvě stovky. Frekvenci nepočítejme a čestmír je jednou týdně zatím. Teda. Takže to jsme kolem nějakých kolika 260 rozhovorů za rok, asi ne všichni lidi splní tvoje očekávání, je to tak? To, tak to by asi bylo, to by bylo fantastické, kdyby 260 lidí ročně splnilo moje očekávání, ale tak to asi není, to asi není realistické. Ta, ta, dramaturgie je no, jako složitá. No. Já zároveň tím, že ji už dělám uh, vlastně 9 let, protože jsem začal dělat dramaturgii v DVTV na úplném začátku před těma 9 lety a, a a vlastně ji dělám každý den až dosud, v podstatě to tak je, že prostě 9 let dělám každý nechci. den, vymýšlíš, kdo bude zítra, kdo bude za týden, jaký to bude mít tolik, tyhle ty všechny věci furt řešíš. Tak já tady um, mám pocit, že ne, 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 že bych jako nějak jako vyhořel, jo, to nechci, nechci říkat, ale zároveň um, jako narážím na nějaké svoje limity, co se no, vyberu těch lidí týče. No, nevím, jestli úplně jenom na to, jako je tady tolik Těch zajímavých lidí v Já si zase eh, myslím, podle... že jo, jo. Já si nebo... myslím, že jo. Já si myslím, že zase si můžeme připustit, nebo já si určitě můžu připustit, že prostě nevidíš všechny, jako nedos... nedohlídneš do všech. Uh bublin věkových, je spousta zajímavých lidí, neslyšel jsem všechny, jako nemám kapacitu, že jo. Takže to je spíš, to je spíš jenom nějaký moje omezení, se kterým musím, se kterým musím něco dělat, no. Ale jako, jako ta, ta dramaturgie je ošemetná v tom, zejména u toho podcastu, no, že prostě a je pravda, že mě to zatím docela daří, da, da, daří držet, protože přece jenom udělat jako dobrý 20-minutový rozhovor je vlastně jednodušší, než prostě udělat ten dobrý hodinový a čtvrt, Ale zároveň samozřejmě je, není to triviální. No, ale zároveň možná narážíme trošku na jakou širší otázku, jako koho my vlastně chceme my Češi slyšet? Máme tady dost elit? Nebo máme-li elity? Nejsme na ně možná moc přísný? Nechceme pořád vidět někoho, kdo má prostě 100 tisíc followerů na Twitteru a zároveň výborně vypadá, je nadaný, je mladý. Není tohle taky ten limit pro tebe? Já myslím, že ne. Já myslím, že ty lidi tady fakt jsou a jde jenom o to je najít a najít, jak s nima mluvit a, a myslím, že jich i je dost. Jako nevím, jestli bych jim říkal nutně elity, protože to jsou, myslím, různé věci. Jako, to bych asi úplně nespojoval, ale, ale, těch lidí, kteří potenciálně můžou přijít a udělat dobrý rozhovor v jednom z těch formátů, a teď vlastně mluvíme o obou, tak těch fakt jako je dost a zároveň si musíme připustit, že jsme furt částečně ve vleku nějakého dění a věci se dějou, tak musíš komentovat to, co se děje a, a na co pak je ten samozřejmě počet lidí omezený. Když byl covid, tak Uh, víme, že jsme tak byli v COVID. velkém covidu, Když by teď je válka těch odborníků na válku na Ukrajinu, nevím, na Rusko, taky není nekonečně. Takže to jsou nějaké jako věci, které to limitují a ty lidi se pak logicky opakují. No, ale tak to není nutně vždycky špatně. Dobře, Naopak, ale ten tvůj, lidi, lidi to často vyžadují. Ano, Podě. ale ten tvůj dramaturgický instinkt, jako velice jistě těmi lety, reaguje přesně na co? No to já myslím, že je, je, prostě strašně přirozený, protože tím, že já to dělám vlastně sám, tak já v tom jsem furt a reaguju na různé věci. Reaguju na to, koho vidím, nevím, na Twitteru, reaguju na to, co vidím za článek, reaguju na to, koho vidím v televizi, reaguju na to, co mi přijde za mail. Těch věcí je mnoho. Já tady jenom můžete oslovit dokoliv a já jenom vždycky přemýšlím nad tím, když tady vidím, nevím, teď Jirku Boríška třeba nedávno jsem dělal, kterýho jsem si tak jako našel a, a ne, že by nebyl, ne, že by byl neznámý, ale tak spíš jako pro ten podcast, jako jsem si ho tak jako vyhlíd, tak si člověk taky říká, jako bude to mít ten přesah, bude to mít to něco, co ty si zmiňovala, že člověk tak trochu hledá pro ten dlouhý rozhovor, aby to mělo, aby to lidem něco dalo, protože zase si musíme říct, že v dnešní době vzniká strašně moc dlouhých rozhovorů a tak je asi fajn si říct, že některý z nich jsou prostě trochu tlachání, že jo? A to já jako dělat nechci, ale zároveň, aby to nebylo, tak musíš prostě tohleto řešit, no a to s tím jako souvisí. No jasně, ale zároveň si myslím, že ani my novináři nedokážeme určit, co vlastně bude teda ten jako host, který bude hodně rezonovat, jo? Že tak myslím, neuvažuješ, neříkáš si, jako Pozvu Kozuba, ten mě udělá jako hodně views. No tak a asi bych lhal, kdybych řekl, že nikdy neuvažuju ohledně views. V tom podcastu tolik ne, protože tam to není tak podstatný, ve výsledku jsem zjistil, že a já se to hodně učím, jo, ten podcast, to, jak to funguje, to, na co lidi reagujou, co je nezajímá, já se to vlastně učím hodně za pochodu, takže, takže jsem tam určitě udělal udělali chyby a třeba ten Kozub vlastně je dobrý příklad někoho, kdo nějakým způsobem zafungoval v tom podcastu, ale vlastně možná méně než bys čekala, jakkoliv má prostě velký jméno, je známý extrémně, zvlášť tady, a, ale i jinde. No, takže pro mě já jsem snad měl tu otázku. Ne, já jsem, já jsem taky zapomněla otázku, protože jsem se tady pobaveně podívala tady na ten hrozen lidí, který se táhne až ke dveřím uvědomila jsem si, že jsem vám nenabídla, že když se budete chtít na cokoliv zeptat, jsme zhruba v polovině, stačí zvednout ruku, buď máme mikrofon, nebo já tu otázku ráda zopakuju, jsme tady na Reflex, na to zvyklí, lidi se hodně ptají, my jsme za to hrozně rádi, je to jeden z důvodů, proč na Kolesov Ostrava jsme, a Věřím, že na Česmíra budete mít otázek hodně, takže jenom dejte signál. Ty jsi zval Jaroslava Duška s tím, že jsi si myslel, že bude kontroverzní, nebo proč, proč jsi ho pozval? A tak zase jako nejsem naivní, já nebudu lhát. Jo. Samozřejmě, že Dušek je kontroverzní, ale to je jako daný, ale já jsem si ho zval proto, já se, já, se, o něj snažím třeba dva a půl roku, tak jako on and off a... dostat ten rozhovor, získat ho. Jo, jo, já jsem s ním byl v docela intenzivním kontaktu někdy v roce 2021, okolo nějakých jeho covidových věcí, to bylo tehdy do prostoru, což nakonec nějak jako nevyšlo a pak jsem to nějak různě zkoušel a tohle byla fakt čistě náhoda, že to vyšlo v těch varech, takže tam není ani jako žádný mega kalkul, že prostě chci dostat duška, aby mi prostě přines nevím, subs přeplatitele, to prostě uh, tak jako není. Já jsem chtěl udělat dobrý rozhovor, zajímavý. No to je fakt moje hlavní jako, hlavní cíl, který jsem měl. To se, myslím, částečně povedlo a to, co je s tím spojený, to je, to je spíš druhotný. No. My se teď dostáváme trošku na, že si uděláme z tohohle případu takovou jakoby, studii, jako Jestli vlastně my, jako novináři, se máme ptát herců, umělců na věci, o kterých oni se jistě jako zajímají a hodně o nich ví, jo, ale furt to není jakoby jejich profese. Jo. Že vlastně ty především děláš jako hodně rozhovorů s politikama, úplně taky s nimi třeba neanalizuješ podrobně jejich koníčky, ano, protože na to třeba není čas, nebo oni na to nejsou jako stavení ale tady znovu opakuju ten rozhovor. Já jsem neříkala, že by nebyl zajímavý, nebo byl fajn, ale byl to prostě rozhovor, kdy ty si Jaroslav Duškovi říkal o jeho rolích, on je umenčoval, ty si říkal ne, byly zásadní. Vlastně tam probíhala nějak, tam probíhal váš dialog, ale nebyl o věcech, o kterých se dá diskutovat s lajkem vlastně hrozně těžce. Jo. Takže tam se poměrně zdlouhavě na to, co znamená třeba pro tebe novinářská objektivita, a nebo co znamená jinak stát jakoby na straně dobra, kde ty seš jako novinář, o co se vlastně snažíš v těch rozhovorech? <těk> tak um... Já bych asi měl problém s pojmem strana dobra teda. To je to bych vytknul. Pro před, něco jiného. To, to bych vytknul před závorku, přesně tak. Jednak a, a druhá, vlastně ani nevím jak bych to definoval, jestli bych to chtěl definovat, a jestli bychom jako jestli je správně, aby novináři něco, to něco takového používali. To je, je můj pohled, jo, čistě. A druhá věc je, ty, ty jak se dostávala k tomu Duškovi, jestli máme dělat rozhovory um, s herci, tak uh, a o jiných tématech, tak Jaroslav Dušek má YouTubeový kanál, na který má jako miliony views, má statisícový dosah furt a nemluví tam o herectví překvapivě, mluví tam o všem ostatním v podstatě, takže jako to, jestli já s ním udělám rozhovor o rakovině ve výsledku, to tak trochu je, byť to tak není, ale Někdo to tak může vnímat. Tak to jako neseznamují lidi poprvé s názory Jaroslava Duška na ty, tyhle věci. Rozdíl je v tom, že, že tady je to jako, aj, je to trochu slečený tím, jak ta konfrontace vlastně mezi náma tam vypadala. A, a mě to vlastně překvapilo, protože um, já jsem tady dneska mluvil um, s. Epidemiologem Rastislavem Maďarem, který mi říkal, jak dobře je, že jsem ten rozhovor udělal a že, že se to jako nasvítilo, že se to otevřelo. Včera jsem mluvil s Alexandrou Ajrovarovou, což je taková jako bojovnice proti dezinformacím a expertka na propagandu a takovéhle věci, která mi říkala, že mi za to děkuje, jak jsem to jako otevřelo. Čili... Nemusíš ne to se ne. hájet, nemusíš ne, se hájet. Nepozor, já se musím hájet, protože to vlastně je důležitý. A Um, já jsem jako od těho úterý, kdy to vyšlo, tak jsem jako pod neustálem prostě jako útokem, že z, z, nevím, lidi mi přejou, aby, aby, aby moje blízcí dostali rakovinu a takovéhle věci, jo. A já myslím, že to, ta doba je fakt jako vlastně šílená v tomhle. A to že, to, že my bychom se měli bavit s herci jenom o herectví... Já to neříkám, já se na to ptám, česný. Já to taky neříkám, že to říkáš. Já to... Jenom říkám. Ne, nebo je, je z lékaři jenom o lékaři, nebo Já vlastně nevím. Jo. Je, je vlastně absurdní, protože ty lidi mají nekonečný dosah, kde budou chtít. A to, že my se s nimi nějak bavíme, tomu jenom může dát nějaký kontext nebo to může nějak vystavit. Rozumíš mě, Fan, hardcore fanoušci dužkami píšou, jak jsem ho znemožnil a jak jsem na něj tlačil a jak jsem byl jako zlý na něj. Tak jako. No, tak, jo, tak je tady. Probírali jsme to před začátkem. Je tady jeho rozhovor do Mladé fronty z 20. července, kde on říká, vůbec jsem netušil, že uvede jen krátký úryvek rozhovoru, snad aby nalákal na svůj podcast na placeném kanále. Celé je to zvláštní blamáž. Na Karlovarském festivalu jsme uváděli film Dvě slova jako klíč. Když mě čestně strakatý požádal o rozhovor, myslel jsem, že půjde o ten film a festival, jenže toho se týkala jen malá část. Moderátor měl zřejmě vyšší ambice a začal klást otázky týkající se mých dávných rozhovorů, názoru na lékaře a také na rakovině. Z počátečního festivalového rozhovoru se postupně stával trochu úmorný výslech, film tam nebyl, jen debata o něm. No to není pravda, jsem. Jako, my jsme mu zdůrazňovali opakovaně a on tam pak dál říká v tom rozhovoru, že ne, nevěděl, že jde do placeného jako podcastu, částečně placeného, no to, samozřejmě, že to věděl, já nejsem jako Jasně. někdo, kdo by nalákal Jaroslava Duška někam a pak přece nejsem jako blázen, Mě to si může zjistit během minuty. Jo. A samozřejmě že věděl, že se to bude částečně týkat filmu, což se to týkalo, ale každý kdo Co se ten To týkalo opravdu. A každý ten, kdo do ten rozhovor viděl, tak ví, že on jako vlastně nebyl ready o tom filmu mluvit. On o něm vlastně nechtěl mluvit. On chtěl vlastně mluvit o všem ostatním, jenom ne o tom filmu a i tam na to sám jakoby najížděl. On na ty jiné témata sám najížděl už během toho, kdy já jsem s ním mluvil o tom filmu. Takže jako co já na tohle můžu říct? No já chápu, že to je jeho nějaká obrana proti tomu a to je vlastně v pohodě. To já mu to nezazlívám, tak jak se brání, jak může. No. Tak dobrý. Ale já si nemyslím, že to jako lidi moc řešejí. Ke mně se to dostalo jenom okrajově a nemyslím si, že to je úplně zásadní. No ne, tak jakoby zásadní to není, ale těžko může někdo předpokládat, že se s ním budeš hodit, bavit to hodinu a čtvrt o nějakém uměleckém díle, který ještě notabene jsme nikdo jako neviděli, že jo? No jasně, ale znovu jako on nechtěl, já bych se s ním klidně bavil trošku díl, jo, já jsem fakt jako byl připravený dát nějakou část tomu filmu, protože mě to vlastně i docela zajímalo. Zajímalo. Ale on říkal, já jsem tam odehrál jako krátkou scénu a e, Jo, to slyšela. Takže, nevím, no. Ale jako, uh, musím říct, že celá ta kauza vlastně je pro mě jako extrémně cená ve výsledku. Já si myslím, že to je extrémně cený pro celou jako českou žurnalistiku. No, je, hele, uh, jako ty reakce, které jsem já dostal od, uh, od úterý, tak uh, jestli mě něco jako, já jsem čekal lecos, jo, ale přece jenom už jsem taky na něco zvyklej uh, z covidu a z války na Ukrajině, tak jako člověk ví, že ty reakce bývají prostě šílený. Ale to, co se vlastně dělo od úterý, jsem fakt jako nezažil jako nikdy. Ale hlavně nezažil jsem to od jiných novinářů a od kolegů, který jsou schopní napsat, že jsem to moderoval špatně, a zároveň přiznat, že to neviděli. Jo, to je, to je něco, co já jako nepochopím. A pokud někdo mě kritizuje za to, že nejsem jako seriózní novinář kvůli tomu, a zároveň napíše, že jsem to moderoval špatně a přizná, že to neviděl, já vlastně nevím, co k tomu říct. No a tím chci říct, že to pro mě je extrémně cený. Protože vlastně mě to jednak něco ukázalo, co vlastně myslím, že je dobrá informace. A druhá, a o tom jsem se dneska bavil s pár lidma, si myslím, že mě to zase posunulo trochu trochu dopředu v některých věcech ohledně toho, jak třeba vnímám ty reakce, jak je se s nimi vypořádávám a podobně. Protože já si to furt beru jako hodně osobně. Protože mi na tom záleží a vlastně cítím hroznou nespravedlnost, když jako někdo třeba lže a, a zvlášť jako někdo takhle postavený a tak bych si to třeba neměl brát tak jako osobně. No. Vím, ale jako se ty se přece vyrovnáváš mnohem s nás. jako Tak my známe tvoje konfrontační rozhovory s Andrem Babišem. Ale to je úplně prost, něco jiného přesně, je... s Patrikem Nacherem, prostě nevím, s Karlem Havlíčkem. Tam se to dá snadno, na to se dá snadno a velice konkrétně reagovat. Jo. Tady, jsi, tady jsi dostával poměrně jako širokou změť jako informací. Ze studií, na který bylo jako těžký reagovat. V některých, člo... v některých momentech taky ty mlčíš, ale nesouhlasíš. To je vidět na tvoji tváři. Možná pro vás, který jste viděli ten kousíček, kdo mlčí, souhlasí. Že? Tak to, je, to, to, je, to je možná ten moment. Na druhou stranu rozumím, že ze sebe nemůžeš udělat během vteřiny jiný typ moderátora, než kterým seš. A to je člověk, který prostě naslouchá a snaží se zjistit názor toho druhého. No, to je možná jedna věc, nebo nevím, ale zároveň ten, ta ukázka je, jako není sestříhaná tak, abych já z ní jako vyšel jako dobrý moderátor. Ta je sestříhaná tak, aby jako něco řekla těm divákům a nějakým představila prostě něco, něco jim dala nějakou informaci o tom rozhovoru, nebo v tomhle případě spíš o Jaroslavu Duškovi a není, ne, není, udělaná tak, abych já z toho vyšel dobře. To, já to prostě takhle nedělám jako nikdy. A já už jsem kolikrát tam měl prostě ukázky, ze kterých jsem vlastně nevyšel úplně dobře. Ale mě to jako, ne, že mi to je jedno, ale já nečekám, že někdo podle toho bude jako hodnotit ten rozhovor. Že někdo si řekne, že jsem prostě kokot, že jsem pozval Roslava Duška, to je jako v pohodě, ale že někdo řekne, že jsem jako špatný moderátor, protože to vypadá, že tady mlčím chvíli v nějakým prostě sestříhaný ukázce, jako na to nejsem to připravený. No a za, zároveň jako Babiš a Havlíček a Nacher, to je zase trošku něco jiného, že jo? To je prostě jako vlastně, to je vlastně jiný sport do jisté míry. No, no jasně, je to vlastně mnohem jakoby snažší pro, tu, pro ten ping-pong, ping jo? No je já, to, to, je, to je takhle, že jo? Já, no já ti jako trošku mám pocit, že si myslíš, že ti podsouvám nějakou jako kritiku, ale ne, ne, jako ne, ne. opravdu ne, to ne, tak rozumíš, není, to, Tohle, to, tohle, co tady říkám, jsou věci, které jsou ve mně prostě tři dny, a já je konečně můžu říct tady, takže jako, já to jenom využívám. No, je to hlavně téma, který se myslím, že se mnoho jako z nás a počítám v to s dovolením i sebe a vlastně tebe, protože tam na to reaguješ přímo v té ukázce, jako dotklo fakt mnoha, mnoha z nás, jo? jako ta nemoc je věc, kterou řeší rodiny, prostě mnoho z nás má jako blízký lidi, který s tím jako e, opravdu velice třeba statečně a dlouho e, zápasej. Je tohle důvod, proč to udělalo tenhle ten jako obrovský... Někdo, někdo, nás, někdo tě zdraví tady zvenku. Tuhle tu obrovskou bouři, je, je to ta nemoc jako taková? Um, já nevím, asi, asi jo, jako dává mi to smysl. Já, já, jak, jak jsi řekla, já s tím mám nějakou zkušenost a vlastně s tím mám velmi iminentní zkušenost v podstatě probíhající z blízké rodiny, takže jako náso, vlastně několika, několika násobnou, Takže um, asi, a, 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 asi jo, ale zároveň, jako že to je prostě mix několika věcí, které se tam ve výsledku sešly. Jedna je samozřejmě ta rakovina, druhá je, co Jaroslav Dušek reálně o tom říká, třetí je, jak se u toho tváří, jestli se tváří arrogantně, trošku jo, možná, jak, jak reaguje na to, co já říkám, kde vlastně je trošku neempatický a je to vlastně asi šokující do jisté míry. Um, zároveň jsem to já, takže někoho můžu triggerovat, že prostě uh, ten rozhovor dělám specificky já s, tom, s tím číselným backgroundem, který si zmiňovala um, mm. Myslím, že se to takhle nějak jako sešlo asi, no. Dobře, podle kritiků, o kterých ty tady, o kterých mluvíš, já je taky všechny neznám, nestěla jsem to všechno přečíst. Jsi měl udělat co? Měl jsi odejít? Měl ne, si... neměl jsem to vůbec dělat, že jo. To je asi to zásadní. Takže, a to, to, ta diskuze se pak vede těžko, protože, protože pokud někdo říká, že vlastně jediný správný řešení tyhle věci, a že moje jako prvotní a zásadní selhání bylo to, že jsem toho Duška pozval a to většina z těch lidí reálně říká, protože to neviděli samozřejmě, mimo jiné, někteří z nich, ne všichni. A, tak já, já vlastně tu diskuzi moc jako, já to chápu ten argument, já mu jako rozumím a nesouhlasím s ním, ale ta diskuze se pro mě těžko vede, no. A, Nevím, no samozřejmě, že pak někdo říká, že jsem se měl jako, že mělo být v té ukázce jasný, že se nějak jako distancuju od ty myšlenky a, a, podobně, což jako já tam ale nejsem, abych, abych reprezentoval názor těch lidí. Že jo? To, oni by zase by chtěli prostě vidět tam svého avatara, který bude bojovat za jejich, za myšlenky, což lidi v poslední době z mojí zkušenosti strašně často mají, že prostě když děláš rozhovor v Ukrajině, tak musíš zastávat jejich postoj. Když děláš politický rozhovor a mluvíš s někým, nevím, to jedno, tak musíš zastávat jejich postoj a když to neděláš, tak to děláš špatně, takže no, no, těžký, tak... těžký se tomuhle tomu úplně nějak to naplnit. No. To je právě ta strana dobrá, který ty jsi se před chvilkou trochu smál, která je pro každýho trošku jakoby jiná, jo. ale kde je ta hranice etická pro tebe, koho už by si opravdu nepozval? Já nevím, já, já tuhle hranici mám a použil jsem ji jako, jako mnohokrát a používám ji jako v podstatě pořád a těch lidí je spousta reálně. Ale uh, možná konkrétně nemyslím jména, myslím jako třeba názory, témata. Uh, tak určitě bych nepozval některé politiky nebo některé lidi, kteří si hrajou na politiky. Uh, myslím, že bych teď nepozval, určitě bych teď nepozval některý lidi um, z dezinfoscény, uh, co se týče války na Ukrajině, takový ty jako hardcore, to bych určitě neudělal. No. Já si bych nedělal rozhovor o placetí zemi a podobně. Jako těch, těch věcí je fakt jako strašně moc a já ten gatekeeping dělám, jako já vím, že to lidem možná nepřijde, ale já ten gatekeeping dělám vlastně docela přísnej, protože těch možností je relativně hodně. Jako vlastně nekonečně skoro. Jo. A já vám můžu, ne, nemůžu, ale mohl bych vám ukázat svůj mail a, a inbox, jako co mi chodí vlastně za různé nabídky nějakých jako pseudokontroverzních prostě lidí a témat. A, ale tak samozřejmě, že to nebudu dělat. Že některý ty kritici, a já prosím, neříkám, že ten názor sdílím, ale právě srovnávají ten názor Jaroslava Duška s proruskými troly, že jo? No, tak já nevím moc, co na to mám říct. Jako já, já, pokud si někdo myslí, že něk, něčemu pomůže, když ten dušek, tenhle, ten, tohle tu celý kolečko, který proběhlo, když se jako nestane, že to bude lepší, tak já s ním jako nemůžu moc diskutovat, protože já si to nemyslím. Je spousta lidí, který si to taky nemyslí, je spousta lidí, který si to zjevně myslí. Nevím. Rozumím. Máme tady první dotaz. Jestli bych mohla poprosit mikrofon, abych to nemusela opakovat, budu ráda, když tak to stejně ráda zopakuju. Povídejte. Tak jo. Ahoj ještě jednou. Psal jsem ti to, ten rozhovor byl důležitý. A chci se tě vlastně zeptat, jestli si nemyslíš, že to je vlastně dobře, to, co se všechno kolem toho strhlo. Že vlastně úlohou novináře a má být prostě nasvítit ten problém a to se zjevně proved, uh, povedlo. A úlohou novináře podle mě má být jako i snést potichu, nahlás, jakkoliv možná, uh, tu následnou kritiku, ten následný shitstorm, který se na tebe neprávem snesl. Děkuji za výbornou otázku. Konečně, veď po tři čtvrtě hodině. Uh, ne, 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 to byla další, další znuha dneska samozřejmě. Um, No, asi to je dobře, asi to je dobře, jako je, je, já musím říct, že já jsem tak jako od toho úterý procházím takovou jako spirálou, kde si říkám, hele, neměl jsem to dělat, neměl jsem tam dávat ten výstřížek, jo, měl, je to takový, vlastně na to měním názory a, a nakonec jsem došel k tomu a jsem už o tom fakt docela pevně přesvědčený, že jednak je dobře, že jsem to udělal a druhak je i dobře, že jsem udělal ten teaser tak, jak jsem ho udělal, protože, protože si jako ve výsledku si fakt myslím, že to uh, že to je fakt jako vlastně prospěšný ať už pro pohled na to, o čem on mluví, pohled na něj, pohled, ale myslím si, že to je docela prospěšný, a to je už takový jako možná moc vysoko, ale možná, že to je prospěšný i společensky. Je to určitě prospěšný pro mě. A že to, ten, že to ten člověk, a teď nemyslím finančně, teda samozřejmě. No jasně. A, a že to ten člověk musí unést, no já jsem to dnes docela dobře tak hodinu, hodinu a půl, pak já jsem odpoledne točil uh, podcast, a úterý, a točil jsem s, s, mimochodem s kolegy, se kterými jsem o tom měl docela zajímavou debatu a, a do, do, do toho podcastu mi volala nejmenovaná televize, že o tom točí reportáž a což mi přišlo jako absurdní mimochodem. A viděli to předtím, než to natočili? A já jsem jim pak říkal, já vám pošlu pozvánku, vy se na to podívejte okolo. ať víte, o čem to je a vyberte si z toho, co, co chcete. Mně mi to jedno. A oni řekli, nepotřebujeme nám stačí ten výrok, nám to stačí, nám se to líbí takhle, jak to je. My ani víc, my ani víc nechcem. Takže no, to mi vlastně přišlo úplně to. A tam se to pro mě nějak jako zlomilo, že jsem to nějak jako začal, že to na mě bylo nějak moc, no, to který jsem pak úplně nedával. Ale zároveň teď už jsem v pohodě. Takže chceš, chceš ještě? A, a vlastně ty jsi říkal, že jsi teda měnil názory na to, um, že si to měl neměl publikovat, tak není toto náhodou špatně vlastně z pohledu toho novináře jako uh, podlehnout tomu tlaku. Tak já jsem slabý člověk asi. Uh, nevím. Ale vlastně vlastně to, to to o čem jsem jako váhal, by, byla spíš ten teaser, víš? Jako jestli, jestli třeba fakt jsem neměl to prostě udělat jinak, jestli jestli fakt jsem toho jardu chudáka jako ne, ne, nepoškodil příliš, nebo jestli jsem někomu příliš neublížil, protože já vím samozřejmě, že když někomu prostě umírá dítě s, s rakovinou, nebo sama rakovinu, nebo mu zrovna umřel jako rodič, tak nechci slyšet prostě tadyhle uh, tyhle věci. Já, já, to, já to chápu, já to jako, já soucítím, jako fakt vlastně soucítím, ale... Ale fakt jsem nakonec došel k tomu, že to ono. Jestli je to dobře, já myslím, že v tomto případě to asi, uh, asi není zásadní. Jako, kdybych, kdybych extra váhal nad tím rozhovorem, tak by to asi nebylo dobře. Ale to jsem fakt vlastně, ne, to jsem fakt vlastně neváhal, protože si zatím docela stojím. Asi od začátku. No. Tak. A už, už jde i mikrofon. Tady se hlásí uh, paní. Druhá řada v prostřed a tam na konci. Tam vzadu jsou pak dvě já si chci se chci zeptat, jak zvládáš psychohygienu, aby se nezbáznil z negativních reakcí? no, <tým> uh, mám na čem pracovat, řekl bych. Uh, ne fakt, jako, já jsem měl pocit, že už to mám docela zvládly jako, relativně dobře, že už mě fakt jako, rozhazujou jen Lidi, kterých si třeba nějak jako vážím, a ne, že by se to moc zdělo, nebo je nějak jako sleduju, nebo z nějakého často úplně abs, abs, absurdního důvodu, mi třeba záleží víc na tom, co si myslí, než někdo jiný. Um, ale to, to, co se stalo teď, jako na to jsem nebyl asi připravený. No. Takže, jak říkám, je to pro mě poučení a musím s tím, musím s tím asi nějak pracovat zároveň uh, úplně nevím jak, tak možná do dohor někam nebo nevím, kdybyste, kdybyste měli měl nějaký tipy, možná pro mě, tak bych, tak bych byl rád. Ale, ale, já teď hraju hodně Diablo 4, což bych všem doporučoval. A to je hra na PlayStation. Já, já, já vím, co to je. Teď jsi o tom mluvil v nějakém podcastu. Já už jsem hrvním. o tom mluvil, no. to je pravda. Jo, jo. S nějakýma takovýma dvěma slečnama, který se hrozně dobře ptali na ty hry, mimochodem. Jo, jo. To je docela nedávno, to je tak dva to, týdny. bylo, to, to bylo To bylo fajn, to bylo, fajn, to bylo dobrý. No, tak to je moje psychohygiena teď. A to určitě pomůže, když tam budu dělat nějaký, nějaký věci. No, no, no. Ne, ne, to, ne takhle přesně, ale, ale tak přibližně. Tak a tam vzadu byly dva hlasy úplně vedle sebe. Ahoj. Já nejdřív to rozbiju trošku. Mám vás pozdravit od maminky. Já jsem vyslíbila, že to udělám, takže... Uh, sliby se mají dodržovat. zdravíme maminku. <laughs> Díky. Já mám takovou otázku, protože teď, podle toho, jak jste mluvil vlastně o panu Duškovi a o tom rozhovoru s ním, a to, co to všechno vyvolalo, tak to pro vás asi byl jeden z takových těch rozhovorů, který úplně změnil pohled váš na některé věci, na to, jak vnímáte některé věci a jaké jsou i vaše názory na některé témata. Uh, odkloním se od pana Duška. Byl nějaký. Takový rozhovor s nějakým člověkem, který úplně změnil váš, uh, vaše vnímání nějakého konkrétního téma, který by úplně jakoby přetransformoval to, co jste si o tom téma myslel, nebo i třeba o tom člověku konkrétním, jako že jste měl na něj nějaký názor a potom jste s ním tu hodinu a čtvrt mluvil třeba a řekl jste si, ty vrdě, ten člověk je úplně jiný, než já jsem to očekával. Děkuji moc. Um... To je super otázka, na kterou já bohužel asi nebudu mít dobrou odpověď, protože já mám fakt strašně špatnou paměť, takže já si i dobrý zážitky moc nepamatuju. Ale takové věci jsou a já vlastně zjišťuju, že poměrně často, a je to vlastně super, si člověk může změnit názor. Já si pamatuju, že třeba když jsem poprvé mluvil s Jitkou Čvančarovou tak jsem na ní velmi změnil názor. A ne, že bych na ní měl nějaký extra jako špatný názor, ale spíš člověk vnímá ty lidi občas tak, jak jsou ty karikatury v těch různých médiích a když pak zjistí, že jsou vlastně um, v celku normální a jako docela fajn. Byť nevím, to, asi to není úplně to, na co, na co jste se ptala. No já vím, ale ale, ale zrovna tohle mě, tohle mě napadá, ale to se stává docela často. Tam, tam je uh, otázka hned vedle vás. Moje původní otázka byla v podstatě tady podobná, protože jsme se neustále bavili tady o panu Duškovi, jak to bylo signifikantní vlastně pro společnost a celkově ať už pro novináře nebo normálně lajky. A chtěla jsem se zeptat, co bylo signifikantní pro vás osobně, ale tak trošku pozměním otázku a přejdu k panu Babišovi. <laughs> bylo to pro vás nějakým způsobem náročné s ním vést rozhovor, ať ať už potom, tom, že nesouhlasíte, nebo víte, že je to kontroverzní osoba, plus jestli bylo náročné ho vlastně k tomu rozhovoru dostat. To bylo velmi náročné. Já jsem se ho snažil dostat velmi dlouho a vlastně jsem ho dostal poprvé až po volbách 2022 to bylo. Ten rozhovor vyšel 24. února 2022, což se dobře pamatuje, protože Začala ta válka a pak jsem s ním dělal ještě podcast, ten byl vlastně předvolební, prezidentský a oba ty rozhovory jsou hodně odlišný a vlastně z nich mám trošku, jiný, um, trošku jinou zkušenost, protože ten, uh, ten prostor X to byl vlastně uh, Andrej Babiš v takovém jako povolebním módu, kde byl v celku v pohodě a i když ten rozhovor byl poměrně konfrontační, tak on… on uh, Vlastně je to, dobrý, je to velmi dobrý rozhovor, protože on v něm fungoval docela konstruktivně a byl ještě takový, jakože že odpovídal občas a bylo to docela, vlastně to bylo docela zajímavý. A, a ten předvolební Andrej Babiš je samozřejmě složitější, protože, um, protože on už měl svoji jasné agendy, ke který kterým se prostě vracel a, a to jeho blábolení a jako, teď to nemyslím úplně extra pejorativně, protože jako je spousta jiných politiků blávolí, tak uh, bylo daleko složitější na nějakou moderaci a, a na nějaké jako vedení, což je s ním obecně hodně těžký, ale tam to bylo nějaký ještě eskalovaný. Plus vlastně jsem zjistil, že ten formát, uh, a já jsem to asi věděl, ale spíš uh, jsem si to potvrdil, že ten formát toho podcastu prostě není jako pro politiky, dělaný a neměli by tam být. Toho podcastu, jo, jo. toho delšího. Jo, jo, a já už je tam asi zvát, jako nebudu reálně nikdy, jsme, jsme. a um, protože to, to na to prostě nehodí a um, asi by tam prostě neměli, neměli figurovat v podobných formátech, minimálně, minimálně se mnou, protože, um, protože pak prostě já ten rozhovor s tím politikem furt dělat nějak a v tom, v tom setupu toho, toho podcastu, který je trochu jinak naladěný, to, um, to prostě nejde. No. A nevím jestli jsem odpověděl na všechno. Jo. Tady Babiš je speciální, speciální člověk. No. Ale jo, ještě jste zmínil tu objektivitu, tu nestrannost v tom rozhovoru. A, a, jako já jsem nad tím teď hodně přemýšlel, protože jsem vlastně dělal sérii takových rozhovorů s, s, Nacherem a s Havlíčkem, ne nutně za sebou, ale prostě v relativně krátkém si... čase, v čase od sebe. A, a, vedle toho člověk dělá ty vládní politiky, které teda teď nechtějí tak úplně chodit, ale, ale pořád nějak dělám. A jako člověk se samozřejmě musí zamýšlet nad tím, do jaký míry je dobře, že udělá extra kon konfrontační rozhovor s těma lidma a pak méně konfrontační rozhovor s těma vládními lidma, A jenom proto, že prostě jeden, jedn, ta jedna poloha je daleko jednodušší než ta druhá poloha protože prostě je prostě daleko jednodušší být konfrontační s nacherem a zavlíčkem a vlastně ugrylovat je, nebo prostě hádat se s nima a nějak argumentovat je daleko jednodušší, než to samý dělat prostě s Pekarovou, Adamovou, kde těch, těch problémů je daleko, daleko míň a zároveň samozřejmě do jaký míry člověk má řešit, nemá, ale je to těžký, to, že prostě za ten rozhovor s tím nacherem a s tím Havlíčkem mu tleská prostě půlka Twitteru a ale když to tak nebude, já jsem pak předtím před dělal před nějakou dobou třeba rozhovor s Alešem Juchelkou, který byl z poloviny takový, že jsem se s ním bavil o tom, jak mu umřel syn a tak. A, a za to člověk samozřejmě hned dostane jako vynedáno, že je na ty a nějaký málo přísnej. Takže, um... no, jenomže mě během toho našeho rozhovoru napadlo, že protože ty jsi, málo přísnej, ty lidi se s tebou cítí bezpečně, nepřestávají mluvit, nezavírají se, tak ty pak možná dáváš té veřejnosti tu šanci vynést jakoby v uvozovkách, když to řeknu blbě, ty soudy a vlastně se jako postavit na tu stranu, kterou oni chtějí a to se stalo. Jo? Ty, ty hlasy, ty reakce na to Jaroslava Duška byly z nejrůznějšího spektra a byly docela zásadní a já si prostě myslím, že je tohle v pořádku. Navíc jako úplně nesouhlasím s některými kritiky, ty jsi se jako vymezoval dokonce velice jako svým statečně, mluvil si o své mamince, která taky e, zemřela. E, já vlastně ani nevím, jestli zažila tvůj jako velký mediální úspěch, jestli to stihla, protože jsi říkal, že to je pět let. Ne, ne. <laughs> ne, ne nestihla, no, to je, to, je samozřejmě škoda, ale um, no, já si tohle taky myslím, jako, já si, já si myslím, že rozhovory můžou být kritický, aniž by nutně byly ex extrémně konfrontační. A že to, z toho duška maj, mají lidi různý názor na to vedení podle toho, jaký mají názor na duška a na ten obsah. Čili když jsou na jeho straně, tak jsem byl moc přísnej a když jsou proti němu, tak jsem byl málo přísný. Čili to je, to je vždycky jako takový znak toho, že tam jako hraje roli ještě něco jiného, než to, jestli jsem já tu práci udělal dobře nebo ne, ale kdybych já tu práci neudělal dobře, si myslím, a teď je to jenom můj názor, tak on to neřekne, to, co bylo v tom teaseru, protože já jsem ho tam k tomu nějak doved a nějak jsem na něj tlačil, netlačil, to je jedno, ale prostě jsme se tam nějak dostali a to, jako to se nestane takhle, to se nestane tak, tak pane Dušku, mluvte, nebo co ta rakovina, Jo, to, se, to se takhle nestane. Čili uh, já vlastně nevím, jestli tohle ještě řešit. Jo. Jako, samozřejmě, jak jsem zmiňoval, jo, pokud to někdo neviděl a hodnotí to, tak a to je pro mě vlastně relevantní. A vzhledem k tomu, že vím, kolik tam je lidí a vím, kolik lidí mi psalo co, tak vím, že 90%, 95%, no, 99% těch lidí, kteří mi psali, jak je to blbý, tak to prostě neviděli. A, ale samozřejmě to je samozřejmě jako to je moje chyba, nebo je to můj boj, že jo? protože já to mám zatím tím Já jsem to tam dal a udělal jsem to tak, jak jsem to udělal. Takže já se s tím zase musím vyrovnat. No, já se s tím asi vyrovnám. No, ale nějak. tak tím se vracíme na začátek. To je, je, to, je to tvoje, je to tvoje tvář, je to tvůj dramaturgický výběr, je to tvoje vedení, to rozhovor, je to tvůj host. Ty za to neseš ty negativní, pozitivní uh, jako věci. Jo. Ale ono to a... takhle do jisté míry bylo, bylo, i v tom reflexu vždycky, že jo? Že prostě... Ale uh, i bude, doufám. No jasně, no jasně. Uh, no, jasně. Uh, pr protože uh, jako za Andrej Babiše tehdy a byť tam tehdy byla ta válka, tak jako tam to všechno šlo za mnou, jako protože já jsem, já jsem s tím spojený úplně niterně, jako myslím, že nevím, jestli je takových formátů vlastně tolik, no, jako vlastně možná žádnej. A ty si říkal hledám prostě svůj formát, pořád se to učím, že kam, kam, ale to půjde? Co ti ještě chybí? Nějaký velký live třeba přenos před nevím, několika tisícema lidí? Tady si to trošku zkouší teď. Tady určitě několik set. Takže příští rok budu na, v gongu. Na, na, hlavní stage nebo Gongu, dobře. Přesně. Hele, vystupování před lidma je něco, co mi není úplně, není úplně moje jako parketa silná. Já jsem já jsem trochu introvertní a takový jako stydlivý chlapec, takže, uh, takže když mám vystupovat před lidma vést ty rozhovory a dělat i a nějaké jako moderace a podobné věci, tak uh, je to něco, co se spíš postupně učím a nějak se v tom zlepšuju, Takže nebo snažím se. Takže, že bych dokázal říct, že chci mluvit před tisícem lidí, to, to asi úplně. úplně ne. ne. A není to můj velký cíl, zároveň jako bych se tomu asi nevyhýbal a myslím si, že to vlastně může být takový jako uh, cíl mimo komfortní zónu, který se asi jako nenaplní, protože to je jako sen, jako tisíc, to je moc. Ale nějaký větší věci, já jsem ostatně plánoval, ještě i s kolegy, tehdy jsme o tom mluvili z Reflexu, nebo já vlastně nevím, myslím, že by se to mohl klidně povést, že nějaký, uh, nějaký takovýhle akce, výhledově uděláme. No. Spíš pro méně lidí teda, ale, ale, to ne. A jinak já jako žádný velký aspirace nemám. No. Můj přístup je vlastně od začátku a už úplně od začátku je takovej, že já nemám nějaký jako vysněný cíl, za kterým bych jako šel, že bych si řekl přesně, jak si říkala, chci mít vyprodanou tu arénu, nebo chci mít uh, každý, rozhovor s prezidentem každý týden, jo? nebo něco takového. Že já spíš ty věci beru, jak jako přicházejí a, a, jsem za to vděčný. No. Že bych, a nemám, často se mě lidi ptají, a to se mě ptají furt, když jsem někde, jaký je váš vysněný host, nemám, nemám prostě, jako jsem rád za ty, co přijdou a snažím se to udělat co nejlíp. No, ale jako nějaký vysněný jako obsah, dejme tomu tam je, ten horáček nám řekl strašně moc o tom, ten psychiatr eh, na Hero o čem vlastně jako my přemýšlíme, ale neumíme to možná tak dobře pomenovat, jo? o tom, proč jsou třeba lidi nejistí, co řešej, eh, proč mají úzkosti, jak to řešit a bylo to přitom jakoby nasvícený, E, e, strašně jako novým světlem a to je, to, je, to je něco co je důležitý pro tebe jako jo určitě určitě tak e, ideál je že se v tom rozhovoru dovím něco nového o tom člověku a nebo něco podobného ale já jsem se vlastně dozvěděl něco nového o, o tom horáčkovi jako já se, já dělám ty rozhovory tak a ne nutně politiky, protože politici, politiky je třeba dát trošku stranou, ale obecně, abych se, jako, abych se dozvěděl něco o těch lidech, abych je jako třeba líp poznal. A tak to je asi ten ideál. No? Tak ať se tě to daří, děkuji moc. Děkuji. A vám děkuji taky.